Je prosinec, vyrazili jsme s Ondrem na ryby, voda je hodně studená, takže budeme zkoušet, jestli bude víc fungovat wobbler nebo guma a myslím si, že závěru nebude moc a každá ryba bude hodně ceněná. Dnes se budeme chovat k rybám velmi šetrně. Zamáčknu protihroty a vyzkouším, jestli ryby budou padat nebo nebudou. Nejsme zde pro maso, jsme zde pro zábavu, stejně každá ryba se pustí, takže vůbec na tom nezáleží, jestli ryba spadne pod lodí nebo ne. Bude to čistě sportovní rybolov. Hotovo, jsou pryč, dokonale hladký háček. Je to potřeba neustále zkoušet, měnit barvy a velikost, než se trefíme rybám do chutí. Můžeme zůstat klidně tady kdekoliv, ale je zbytečný se tam hnat, protože tam jdou mraky úplně šílený se sněhem. A jo, jdou mlhy takový, no. No. S Michalem zkoušíme kopyta a wobblery. Moc se nám nedaří, trošku se trápíme. Já tady mám proutek na dropshot. Je to jemná technika, pomalá, zkusím nějakýho dravce tím vylákat pomalým vedením. Třeba nějakýho vyškubu. Chystám se navázat sestavu na dropshot. Mám tady takovéhle připravené návazce, vyloženě od Davy. Tak je průbnu. Tak, návazec jsem rozbalil. Vlastně to funguje tak, že tady na konci mají připravený karabinku s obratlíkem. Tady je docela proud, 4,5 metru hloubka zhruba. Myslím, že mě bude stačit takovéto úlůvko. Vyberu tady gumičku na dropshot. Tam myslím, že by mohla fungovat tahle barvička. Tak, nastražím to jednoduše, protože tam má menší háček. Takže jenom takhle lehce, takto lehce to mám nastražený. Budu se snažit třeba o vokouna, mohl by to vzít i třeba tloušť, uvidím. Tak, druhá strana vlasce je zakončená smyčkou. Na kmenovou šňůru nebo vlasec to přidělám vlastně smyčkou do smyčky. Takže si na kmenovém vlasci udělám také smyčku. Tu udělám pro jistotu dvojitou a smyčku dělám větší, abych to pak celé protáhl, celý ten návazec. Tak na kmenovce mám vytvořenou velkou smyčku, kterou protáhnu malou smyčkou v dropshotovém návazci a takhle to celý tím protáhnu.
Tak tím jsem docílil toho, že mám to navázaný smyčku ve smyčce. Na karabinku s obratlíkem už přidělám jenom olověnou zátěž a jsem připravený. Funguje to vlastně tak, že různými pohyby, klepance, trhavý, únikový, se snažím vyprovokovat dravce. Uvidím, zda to bude úspěšný. Jdu na to. Jsme na místě, kde je pěkný strom ve vodě. Tam očekávám, že nějaký dravci by se mohli skrývat i teď v zimě. Snad se nějaký povede. Je dobrý, že při tomhle způsobu lovu se málo přichází nástrahy, ale často se může stát, že se olůvko zasekne za dno. Tam se to může udělat i tak, že mezi nástrahou a olůvkem se dá tenčí vlasec a tak při vásce se odtrhne jenom ten právě slabší vlasec a jenom se přijde o olůvko a nástrahu stále máme. Jsem zacítil nějaký škubánek. Je tam. Tak co pak to bude? Byl to jemný záměr, až na podruhý to pěkný vokoun. Pěkný vokounek. Možná, že by mohl mít i ke 30. Smáček mu pěkně kouká z pusy. Tak zkusím vzít. Krásný vokoun. Myslím si, že právě nastal čas na výměnu woblera. Dáme jinou barvu i velikost a třeba zafunguje. To je pěkný místečko, tady to stojí za to prochytat. Jo, tam ta padená vrbička je moc pěkná. Toto je můj oblíbený model. Loni jsem zde na něj v létě měl velký úspěchy. Musím vyzkoušet, jestli nezafunguje i teď v zimním období. Tento wobbler má úplně jiný pohyb, takže dá se vést pomaleji, protože dělá sérii vibrací a myslím si, že ten pomalý chod tady v tom zimním období, kdy ta ryba není tak aktivní, by mohl fungovat. A máš? No jo. Máš něco? Něco menšího tam bude, myslím vokounek. Zas vokoun.
No. Tady ty zátoky se jim asi líbí. No, to nebude nic. Kudlička. Malá štička. Ale každá ryba je vodovaná. No. To je pravda. Pěkná. V takhle studené vodě každá ryba se počítá. Taková malá, velmi malá kudlička se nechala přelstit. Tak utíkej. V létě se na tebe přijdu ještě podívat. Krásně odplavala do hlubin. Moc hezky. Mohla být větší. Tak teď na větší musíme. No. Po dropshotu chci vyzkoušet další nástrahu. Jelikož se na pomalu vedenou nástrahu poved vokoun, zkusím tohodle malinkýho oblírka od Divey, zvaný Baby. Tato nástraha je dobrá v tom, že se může také pomalu vodit a hlavně vyklesává až na dno, protože je to potápěvý oblírek. Jelikož je to více háčková sestava, dávám zásadně lanko. Divey dělá takovýhle pěkný lanečka, které jsou málo nápadné. Tak, na kmenovou šňůru přidělám. Ruce mám zmrzlé, snad to půjde navázat. Už to jde těžko. Tak, klasický dvojitý griner. Se mě osvědčil nejvíce z hlediska pevnosti. Zastřihnu koneček a jdu na ně. Jsme na místě, kde zasahují padlé stromy až do vody. Je to velmi rizikové místo na chytání, ale když je velká pravděpodobnost toho, že tam ty ryby jsou, akord v zimním počasí, tak se to prostě zkoušet musí i za cenu toho, že urveme nástrahu. Nástrahu jsem nechal vyklesat na dno, teď ji budu pomaličku takhle přizvedávat a opět pouštět na dno. Bez da to nějakému dravci zachutná. Je tam. Ale tohle vypadá, že by to mohla být už docela hezká štika. Je kousek od těch stromů. Doufám, že mě do toho nezajede. Klepe pěkně. Jo, už je to těžší ryba konečně. No. Tyjo, Michale, vidíš to, co já? To je tloušť jak blázen. To není možný. Je prosinec. Takový krásnej. To je nádhera. Ten už je hezký. To je kousíček, ten bude mít přes 45. No, mám tam woblera, nebudu ho zkoušet dávat do podběráku, aby jsme tam hned neměli zaseklý. No ale bacha, drží jenom v jednom koutku. Co myslíš, snad to klapne, ne, rukou? Když ne, tak ho podeberu. A nebo už nebudu mít možnost. To je hodně riskantní. To teda... Jo. No, mám ho. Ten je krásný.
krásná ryba. Tuhle roční dobu určitě potěší. Tak plav, fešáčku. Potěšil jsi. Michale, na další. Jdeme oni. Tady to klaplo. Tak, zkusím změnit naposledy nástrahu, se šeří. Myslím, že tady na tohle světlý kopyto až do tmy to můžu dneska dochytat. Pomalu se blíží soumrak. Máme teď nádherné místo s vtíkajícím potůčkem a myslím si, že si to zaslouží výměnu většího woblera. Myslím si, že dobrá volba. Když ne teď, tak kdy jindy. Večeru by mohli i útočit větší dravci. Vyzkoušíme Tournament Shiner. S tímhle wobblerem jsem ještě nechytal. Nejsem si jist, jestli ho utáhnu na navijáku a na prutu, jestli to není spíš trollingový, protože už je to pořádný macek. Ale vyzkoušíme to. Lítá pěkně. Aha. A má zase úplně jiný chod, takový vlažnej a větší pohyby dělá. Tam ten spíš vibroval a toto je levá, pravá strana. Krásně klíčkuje dlouhýma obloukama. No, tak toto už bude pěkná ryba. Jo. Poprvé si to bere přes brzdu. To je nádhera. No, To už vypadá fakt pěkně. už je pod lodí. Ty brž. Krásný. Ale už jde. Už jde? Už to trošku jde. Ale opravdu to je slušná ryba. No jo. Vypadá fakt pěkně, že by ryba dne. To pořád drží při dně, krásně. Jo, kope. Brďo. Už je tady? Už se nebude zamotaná, člověče, v té pletence. Cítím úplně tím ocasem, jak mlátí do té pletenky. Už jde pomalu nahoru. Tam na 10 pletenku. Se nám nezamotala do kotvy, pěkná je, pěkná. Krásná. Pěkná. Visí jenom za jeden háček. Do podběráku to by byla sebevražda, to by se do toho pěkně zamotala. Pěkná. Jo. Pěkná. Ta si zabojovala. Má nažený ploutve, nádherně. Kolik tak myslíš, že má? 70 plus? 70, no. No. Pěkná. 70 by mít mohla.
To byl ten zážitek, pro který jsem si dneska přijel. Zkouším teď Tournament Baby. Ondra byl na to úspěšný s tlouštěm. Mám tady jednu takovou zvláštní zlato-žlutou barvu, která teď při soumraku by mohla být hodně úspěšná. Tento wobbler má zvláštní vedení. A sice není potřeba špičku dávat nějak k hladině, ale spíš špička jde nahoru a jemným podsukáváním se oživuje wobbler, který klesá a vlastně dotýká se, jakmile se povolí, tak se znovu dotýká dna. A většinou, jak začne klesat, tak to bývá ten moment, kdy ryba zaútočí. Ano. Máš? Ano, Ondro, něco tam je. Je něco menšího. Menší, je to menší. Ale je to další ryba. To bude zase nějaká malá štička určitě. No, to bude kudlička. Jo. Není, jak je naježenej. Naježenej. To má pruhy, jo. Dneska na ně máme štěstí. Dneska nám jdou. Tento je krásný teda. Vypadá možná o trošku ještě větší než ten první. Vypadá, no. Krásná rybka. Na zlatou rybku. Pěkný. Dobrá volba. Tak, pojď se ukázat. Až mi nespadne. Tak utíkej. Já chytám stále na kopyto. Už je skoro tma. Rád bych nějakýho candátka, kdyby se povedl. Jsme teď v zatáčce. Na straně, kde je hloubka, tak by tu nějaký mohl číhat. To je to moc pěkný místo. Rybíčky ve vodě rostou. To jde postupně až do 5 metrů. Kdyby tu mohly být. No, mám toho klesajícího. Oba. Musím kousek zaveslovat, už jsou úplně natlačené v těch vrbách. Tady to zkusím jakém po proudu na spavání prochytat, jestli náhodou něco. Zkusíme je najít, nějaký hejno. No, dobrý. Jdeme dále. No. Ale jo, ještě to jde. Tady to je poezie, co? Tady je to pěkný. Hlavně projíždíme tu hranu do té největší hloubky v té zatáčce, tak by to mohlo být zajímavý. No tady jsem měl v létě toho sumce. No. Tady. A, i tam. Jo, opravdu? Jde to ke mně. Jako záběr byl takový, že bych řekl, že by to mohl být i candát, ale uvidíme. Já to vytáhnu teda. Už to mám pod lodí, rybku. Teď se jeví zajímavější. Už jde k lodi pomaličku.
Vypadá na slušnější rybu, na sandáta dost bojovný, ale jedině, že by byl pěkný. No ale nezapomeň, že máme měkký proutky. No. Tak co pak to bude? Pořád to klepe. Co to je? Já to v té tmě nevidím. To je štika. Michale, mám štiku. Krásná. Tak se dočkal i na Tak gumu. takhle večera štika No, v 5metrový hloubce. Čekal bys to? Hezká. Bude o trochu menší, jak ta tvoje, bych řekl tak 65. No, ještě chce skákat. Tak, pojď ke mně. A mám jí. Dnešní zimní test nástrah mě mile překvapil. Krásná ryba na závěr.